Děkuji moc za slovo. Ideální téma před obědem. Já myslím, že to nějak určitě zvládnem. Díval jsem se do aktuálních otázek, co najdeme z diabetologie v atestačních otázkách. Je pravda, že ty otázky, doufejme, se budou v dohledné době měnit, ale zatím toto je aktuální situace. Je to poměrně hodně klasifikační věc, čili něčeho z toho se dotkneme, a pak bych spíš vypíchl věci, které jsou praktičtější pro práci nejenom na oddělení, ale i pak pro ambulantní život. Diabetes jako metabolická choroba stále se klasifikuje nebo diagnostikuje stejně, ale dneska víme, že to je spíš onemocnění kardiovaskulární. To, co zůstává stejné, a přesto si myslím, že hodně se v tom chybuje, je diagnostika pro diagnostiku nepoužíváme glikovaný hemoglobin, který jinak je pro nás takovým stále zlatým grálem, ale pouze glykemické parametry. To znamená, pokud má pacient glikemi nalačno nad 7, tak můžeme říct, že má diabetes, obzvlášť pokud to měření zopakujeme. A tím druhým, tou druhou možností je glikemie v rámci OGTT po dvou hodinách, pokud je nad 11, tak opět můžeme říct, že daný pacient má diabetes. To, že klasifikace je pořád stejná, je na jednu stranu fajn, protože je velmi jednoduchá, na druhou stranu ona je velmi nereálná a my víme, že velká část pacientů se nachází někde třeba mezi diabetem prvního typu, mezi diabetem druhého typu a na celou řadu pacientů toto dělení moc nesedí, ale prostě 30 let tato klasifikace zatím je v praxi. Přijde nová a ta je natolik složitější, že ji vůbec zatím nebudu ukazovat. Pamatujme to, že diabetes prvního typu je autoimunitní, že může být doprovázen pozitivními protilátkami. Naproti tomu diabetes druhého typu je spíše metabolické onemocnění s inzulinovou rezistencí a že těch dalších typů je jistě celá řada. Že existuje monogenní diabetes, budiž něco více geneticky podmíněného, gestační diabetes a tak dále. Na druhou stranu pro nás jsou důležitější spíš ty následky, komplikace, jak už akutní, tak chronické a přejdeme spíš k ním, protože i v rámci těch otázek ta klasifikační věc je spíš pro začátek a pak jde spíš o tu praxi, která pak se mezi těmi jednotlivými typy až zas tak dramaticky neliší. Samozřejmě naprostá většina našich pacientů na oddělení bude mít diabetes druhého typu a s tímto pohledem k ním budeme přistupovat i z transfarmakoterapie. To, že může být problém s glikemí, je úplně banální věc a přesto na to občas zapomínáme, nebo minimálně naši kolegové mimo internu. A to, že to je buď těžká hypoglikemie nebo hyperglikemie, často může nasměrovat, jak takového pacienta velmi rychle elegantně vyléčit. Nemusí jít na chirurgii, nemusí jít na CT, nemusí jít na neurologii a polečíme ho velice rychle sami. Pojďme začít krátce tou hypoglykemií. Bavíme se o hypoglykemii, která je dokumentovaná, pacient zatím je přivědomý, tak celkem bez e, nějakých komplikací e, podáme rychlé sacharidy, v závislosti na tom, co máme k dispozici, kde se nacházíme. Samozřejmě jsou to stavy, které rozhodně potkávají naše pacienty mimo nemocnici, čili pak nám i sladký nápoj může postačit. Horší je to, pokud je pacient bezvědomý nebo s poruchou vědomí, pak samozřejmě perorálně podávat nic nemůžeme pro riziko aspirace a pak 10% nebo 20% glukóza udělá jistě velmi dobrý účinek během pár minut. Pokud máme třeba v záchrance jenom 40%, tak samozřejmě vyřeší to též. Co glukagon? Jistě velice elegantní řešení, na druhou stranu, účinnost podávání intramuskulárního glukagonu, respektive testování, jak nezdravotnická populace toto podává, je dosti tristní tak naštěstí je v dispozici posledních pár let i intranazální glukagon s velmi jednodušším podáním. Zase na druhou stranu je násobně dražší a ne moc pacientů ho má. Čili to je pro takovou tu první pomoc pro těžkou hypoglykemii s bezvědomím, ale tak, jak jste jistě přečetli, tak jsou situace, kdy glukagon nám nepomůže, protože nemá odkud mobilizovat glukózu. To, co je důležité asi u jakékoliv hypoglykemie a setkáváte se s nimi jistě na oddělení poměrně často, Říci, si, čím je způsobená. Pokud je to diabetik, tak je to celkem jednoduché. Příliš mnoho antidiabetik, nedostatečné jídlo nebo větší fyzická aktivita nebo nějaké renální komplikace. Ale trochu složitější může být situace, pokud je to nediabetik. A určitě máte pacienty bez diabetu, kteří mají objektivně dokumentovanou hypoglykemii, a tady se v posledních letech ujímá taková klasifikace nebo dělení na dvě skupiny. Jestli je to pacient, který je nemocný, který se s něčím léčí a my o tom víme, tak pak těch možností samozřejmě celá řada. Chronické, těžké, dlouhodobé onemocnění, kritické onemocnění, na jednoce intenzivní péče, celá řada pacientů má hypoglykemii, a neznamená to, že by nezbytně musel mít inzulinom, což je takový ten velký strašák, ale přitom velmi raritní. Častější jsou hypoglykemie paraneoplastické při některých neostrůvkových nádorech nebo samozřejmě léky indukované. Pokud je to pacient, který vypadá jinak docela zdravě, což je ta druhá skupina, tak tam jsou některé velmi raritní situace, ale na druhou stranu to, co není úplně raritní, je funkční hyperinzulinemie nebo funkční hypoglykemie, se kterou se setkáme u celé řady mladých, zdravých osob, které opravdu mohou mít obtíže, mohou mít symptomy hypoglykemie, která je i objektivně změřená a je to daný určitou hyperreaktivitou slinivky, respektive ostrůvků, a v reakci na nějaký rychlý sacharidový bolus mohou se dostat do hypoglykemie. Je to věc, která je relativně benigní a stačí řešit nějakými, nějakou úpravu životního stylu, respektive stravování, vyloučení rychlých sacharidů. Inzulinom zmiňovaný je věc, která je velmi raritní. Na druhou stranu, pár případů za rok v rámci České republiky se jistě vyskytuje. Čili pokud jsou to hypoglykemi z hlavně třeba v ranních dopoledních hodinách, tak tady bychom měli na to pomyslet. Co hyperglykem je? Určitě už víte, že když vás zdraví glukometr, tak je to průšvih. A pokud to dělá opakovaně, tak je to ještě větší průšvih. A z těch dvou nejtěžších stavů jistě zmiňme ketoacidozu diabetickou, po případě hyperosmolární stav. Ty stavy jsou velmi podobné v mnoha ohledech. Samozřejmě liší se přítomností poruchy acidobazické rovnováhy. Ketoacidóza samozřejmě už tím názvem napovídá, že je spojena s poklesem pH, a je to otázka nedostatku inzulínu. Čím více inzulínu chybí, tím větší je ketogeneze a tím více je produkce ketolátek. Je pravda, že ketoacidóza je častější a typičtější pro diabetiky prvního typu, ale na druhou stranu není to nezbytně pravda, že by diabetik druhého typu nemohl mít ketoacidózu. Je tam samozřejmě ta složka také, čili je to takové, řekněme, trochu přechodné a míra ketogeneze pak může nás nasměrovat k jednomu nebo k druhému stavu. Na druhou stranu ono pro samotný ten management je to poměrně jedno. Co k těmto stavům vede? Mnoho případů pro takové zjednodušení nebo pro takový návod, tak je to celá řada ischemických příhod, infekčních příhod u pacientů s diabetem, ale samozřejmě i poruchy v oblasti compliance nebo nedostatečné užívání léků, nedostatečné užívání inzulínu. Nemusí to být úplně vždycky úmyslné, zalomení kanily, třeba inzulinové pumpy a tak dále. Čili těch věcí je jistě celá řada. Alkohol, ten teda samozřejmě v českých poměrech, také je důležitý. Co s pacientem, který má těžkou hyperglykemii? pokud máte možnost, položte ho na jednotku intenzivní péče, protože minimálně ty první hodiny je dobré, když je dobře monitorovaný a když je kontrolovaný i z pohledu hyperglykemie. A jak už tady zaznělo, tak otázka tekutinové výzvy, respektive tekutin jako takových, je naprosto zásadní. Jestli dostane na začátku fyziologický rostok té první infuzi nebo balancované, které jistě jsou výhodnější, to v tu chvíli je asi jedno. A pak samozřejmě třeba rostoky upravovat podle toho, jaký je mineralogram, který bychom měli ze začátku velmi často měřit a monitorovat. To, co je důležité, je, že celá řada pacientů s těžkou hyperglikemí už jenom po té první rehydrataci velmi poklesne s glikemí a je celkem chyba na začátku hned podávat nějaké agresivní dávky inzulínu. Samozřejmě inzulín patří do té základní triády léčby akutní hyperglykemie. Je otázka v jaké rychlosti. Před pár týdny vznikl poměrně velký konsenzus Společností pro léčbu hyperglykemických krizí, který opět trochu navyšuje dávkování. Tohle je zatím taková ta původní představa, že podávání inzulínu na začátku by mělo být spíše rozvážné a pomalé. A ono to tak asi je. Nikdy tím nic neskazíme, když začneme podáváním inzulínu perfuzorem nějaké dávce třeba kolem dvou, tří jednotek za hodinu. Pokud to nestačí, tak postupně budeme zvyšovat. To, že v minulosti se dávali na začátku velké bolusy inzulínu, třeba intravenózně, rychle, to je jistě špatně a myslím si, že k tomu není úplně důvod. Samozřejmě draslík souvisí výrazně nejenom s tou acidozou, ale i s dehydratací, která je a je potřeba ho přidávat hned do těch prvních rostoků a monitorovat a zavčas hradit. Naproti tomu i u těžkých acido se nemusíme moc, obávat nízkého pH a teprve při pH 6,9 a níže je možné podávat bikarbonát, byť proto velké důkazy úplně nejsou. Samotná ta rehydratace s podáváním inzulínu vede k poměrně rychlému obnovení acidobazické rovnováhy. To znamená, že s bikarbonátem můžeme relativně šetřit. Rozhodně, když bude mít pacient ketoacidózu z pH 7,2, tak bikarbonát není na místě. Malinký, malinká odbočka stranou. Euglikemická ketoacidóza je diagnóza, kterou jsme moc neznali. A je to věc, která je velmi podobná jako klasická je to ketoacidóza, ale není doprovázená těžkou hyperglykemií. A je to stav, který mimo jiné se vyskytuje teďka častěji při léčbě glyfluziny, Protože víte, že zajišťují inhibují zpětné vstřebávání glukózy, to znamená, pacient ztrácí poměrně velké množství glukózy do bočí, a tím pádem jakoby odstraní hyperglykemické píky. Ale takový pacient je náchylnější ke ketogenezi. A obzvlášť v situaci nějakého těžkého dalšího interkurentního onemocnění, třeba sepse nebo nějaký velký infarkt nebo něco dalšího, tak se může stát, že takový pacient má ketoacidózu, může se cítit nedobře, ale zároveň nemá hyperglykemii. A my na to zapomínáme, že může mít ketoacidózu euglykemickou, čili. V takové situace nezapomínejte na ketony. Jestli je to diabetik, jestli má glyflozín, směřme ketony buď moči a, nebo v krvi, podle toho, jakou máte možnost. A velmi rychle se dostaneme k diagnóze A hlavně je pak důležitá časná léčba, hlavně podávání inzulínu, dle možností samozřejmě podle glykémie. Tak pojďme úplně ultrakrátce na chronické komplikace diabetu. Ku podivu, jsou stále stejné, ty se moc nemění, jsou mikrovaskulární, makrovaskulární. A chtěl bych tady zmínit jenom jednu věc, která je teďka novější. V posledních dvou letech v České republice poměrně unikátně se rozjela. Diagnostika diabetické retinopatie pomocí fundus kamer, které mají v sobě umělou inteligenci zabudovanou a které vyšetření očního pozadí zvládnou velmi rychle, bez nutnosti návštěvy očních lékařů a myslím si, že v tomto jsme velmi na špici světově. A je to dobře, protože ten screening a časný záchyt je velmi nezbytný a umožňuje podstatně vyšší procentu pacientů toto vyšetření absolvovat každý rok, tak, jak by měli. Co se týče makrovaskulárních komplikací, tak tady největší, největší boom samozřejmě je na poli farmakoterapie a nepochybně jste bombardováni těmito informacemi každou chvíli. A je pravda, že antidiabetik je v poslední dekádě celá řada, zdaleka ne všechny, ale jsou u nás rozšířeny nebo se používají, takže tohoto listu se moc nemusíte obávat. Jak to vypadá? to, co teďka nepřečtete, to je farmakologické doporučení, jak léčit diabetika druhého typu. A vůbec nevadí, že to nepřečtete, protože ono obsahuje vlastně jenom čtyři pilíře. Pomocí nových antidiabetik léč, bychom měli léčit hyperglykemii, Což je samozřejmě nepřekvapivé, ale měli bychom vědět, že každý pacient s diabetem je kardiovaskulárně rizikový, čili měli bychom tou léčbou ovlivnit jeho kardiovaskulární riziko, měli bychom ovlivnit jeho renální riziko, které je minimálně stejně tak vysoké. A 90 našich pacientů s diabetem druhého typu má nadváhu nebo obezitu, takže je fajn, pokud by ta léčba i toto zvládla dohromady. Ale když se na to podíváme potom detailněji, tak uvidíme, že každý ten pilíř obsahuje léčbu SGLT2 inhibitory, glyfloziny. A stejně tak každý ten pilíř na takové velmi vysoké úrovni obsahuje léčbu GLP1 receptorovými agonisty. Takže my sice máme ještě spousta dalších jiných antidiabetik, které možná jsou fajn pro management glykemie, ale pro to ostatní vlastně to pole až tak úplně nezaplňují. Takže pojďme se nám kratonce podívat na tyto dvě skupiny. Glyfloziny se v poslední době nazývají statiny 21. století a jistě proto je celá řada důvodů, protože mají dobrý efekt na snižování glykemie. Jsou to jedny z nejúčinnějších antidiabetik, ale to jejich působnost se rozšířila výrazně do kardiovaskulární medicíny, nejenom na léčbu srdečního selhání, kde jsme o nich i slyšeli ale i na prevenci aterosklerotického kardiovaskulárního nemocnění a největší bům v posledních pár letech je právě v léčbě pacientů s onemocněním ledvin. A to zdaleka nejenom pacientů s diabetem. I pacienti s nediabetickým onemocněním ledvin profitují velice výrazně a ukazuje se, že glifloziny dokáží poměrně výrazně zpomalit progresy renální insuficience. Čili ta jejich indikace je poměrně široká, trochu větší problém je to z pohledu uhrad, ale to nechme úplně stranou. Druhá velká skupina jsou inkretiny, respektive GLP-1 receptoroví agonisti, úplně krátce po najezení a uvolnění sacharidů a glukózy do střeva. Střevo uvolňuje inkretiny, které ale mají poměrně krátký poločas. Oni působí na mnoho úrovní, působí na slinivku, k větší produkci inzulínu, ovlivňují chuť k jídlu a další motilitu, střev a další. Ale ty naše nativní kretiny jsou velice krátce působící a pokud dokážeme jejich efekt nahradit, tak LP1 agonisté jsou stejně působící, jenom s tím rozdílem, že jsou rezistentní vůči takové té štípací dipeptidylpeptidáze a tím pádem dokáží působit třeba týden u těch novějších preparátů. Tak to jsou právě léky, které v dnešní době samozřejmě hrají veliký prým a slyšeli jste o nich jistě nejenom v rámci léčby diabetu, ale dostávají se i na pole, velké, na pole léčby obezity velice intenzivně v, tuto, v těchto letech. Máme pacienta s diabetem, který je nedobře kompenzovaný a insulin paradoxně není to, co by primárně za každou okolností měl dostat. Naopak LP1 jsou účinnější u celé řadu pacientů s diabetem druhého typu a měly by být předsazovaný. Bazální inzulin patří tomu, nebo inzulinoterapie tomu, kdo je dekompenzovaný. To znamená, má vysoký glykovaný hemoglobin, nebo má známky katabolismu, má vysoké hyperglikemie. Tak tam samozřejmě pořád inzulín má své, své pole, ale jinak bychom ho měli indikovat méně často, než jsme byli v minulosti zvyklí. Optimální je samozřejmě kombinace, když je potřeba, a to, co v některých případech přesto je nezbytné, je intenzifikovaná inzulinová terapie, čili kombinace rychlých. A dlouze působících inzulínu. Ještě se k tomu dostaneme. Obecně počítáme s tím, že inzulíny stále můžeme velmi jednoduše rozdělovat na ty, co působí rychle, co mají nějaký prandiální efekt. A my dneska máme skupiny, které jsou velmi rychlé a opravdu zabírají poměrně úspěšně, byť samozřejmě žádný nejrychlejší inzulín, třeba že se to tak někdy podává, tak není tak rychlý jako ten náš nativní. A na druhou stranu máme skupinu těch velmi dlouze působících, které dneska svým efektem hodně přesahují 30 hodin, takže ten jejich efekt je velice vyrovnaný. Tím základním schématem pro léčbu inzulinem jsou dva režimy. Ten zmiňovaný intenzifikovaný, který samozřejmě všichni známe a ještě se k němu dostaneme, ale ten druhý, který stále ještě není úplně tak rozšířen, je léčba s samotným bazálním inzulínem. Zvlášť pro starší pacienty je to léčba, která je velmi často dobře dostatečná a je výrazně bezpečnější než intenzifikovaný. Takže zkusme na to myslet a zkusme ho minimálně u některých pacientů preferovat. Je potřeba mít dostatečnou dávku toho bazálního inzulínu. To, že jsou mixy, mixované inzulíny a nějaké další režimy, to je pravda, ale to je věc, která je celkem marginální. Jak začít? Pokud se rozhodneme, že pacient potřebuje inzulín, tak pokud nepotřebuje ten intenzifikovaný, tak je dobré začít právě jenom tou léčbou bazálním inzulínem, která je jednoduchá i pro toho pacienta, i pro vás, i pro sestřičky na oddělení. A myslím si, že to není špatně u pacientů na standardním oddělení. Začíná se zhruba deseti jednotkami, samozřejmě můžeme víc u velkých rezistentních pacientů, ale pokud bychom vycházeli z nějakých jednoduchých doporučení a tu léčbu nastavovat a titrovat. Každý den můžeme zvyšovat o pár jednotek v závislosti na glikemii ráno, na lačno. To je ten hlavní point, podle kterého titrujeme dávku bazálního inzulínu. A to, co je důležité, že neexistuje úplně maximální dávka. Když přijdu někam na konziliu, na konzilium a doporučím 40 jednotek lantusu nebo nějakého jiného bazálního preparátu, tak jsem často za vraha považovaný, ale to není dávka, která by byla úplně pro každého pacienta špatná. Naopak někteří pacienti vytitrují na 60 třeba i víc jednotek bazálního inzulinu jednorázově podaného jednou denně. Takže toho se nemusíme bát, pokud jsou dosaženy dobré glykemie nalačná, ten pacient nemá hypoglykemie. Pojďme na režim intenzifikovaný, který samozřejmě na interních odděleních stále je velmi oblíbený. Jak s ním začít? Když se rozhodneme, že perorální antidiabetická léčba není dostatečná a pacient potřebuje inzulín a chceme ho intenzifikovaně, tak pokud půjdeme na to velmi praktické a jednoduše, neříkám, že to je univerzální návod, ale můžeme z toho využít, tak si řekněme, že potřebuje inzulínu jako je polovina jeho hmotnosti. To znamená, 100 kilový pacient bude potřebovat zhruba 50 jednotek inzulínu, necelých, klidně o něco méně, pokud se na začátku bojíme. A tu celkovou dávku inzulínu rozdělíme na polovic. Polovinu z toho podejme jako bazál, jednou denně aplikovat a druhou polovinu rozdělme jako prandiálně rychlý inzulín. Čili ten příklad dole vidíte, myslím si, že pro takový ten úplně první nástřel to stačí. A pak samozřejmě budeme korigovat u konkrétního pacienta podle toho, jaké bude mít glikemie před každými jídly. Bazální inzulín a podání ve 22 hodin večer. V každé nemocnici se to děje, je to zvyk a není k tomu vůbec žádný důvod. Je to proto, že kdysi dávno NPH inzulín se musel podat dostatečně pozdě na to, aby vydržel trochu do rána. A dneska to často jenom omezuje pacienty, po případě sestřičky a není k tomu důvod. Čili dávejme ho buď ráno, nebo ho dávejme k večeři, ale není potřeba kvůli tomu v noci nebo večer pacienty budit. Tak, to, že upravujeme rozpisy, to asi můžeme přeskočit. To, co je věc, na kterou vždycky narazíte, ať už jako služba nebo jako ošetřující lékaři, když vám sestřičky přinesou glikemie předídly a upravit inzulíny, neexistuje zase univerzální tabulka, ale poměrně se nám osvědčila tato, která říká, že pokud má pacient před jídlem glikemi někdy mezi 6 a 9, podle posledních amerických doporučení je optimální glikemie v nemocnici mezi 6 a 10, tak můžeme být spokojeni a ten jeho předepsaný inzulín můžeme podat. Samozřejmě, pokud jeho glikemie bude vyšší, tak toho inzulínu bude potřebovat o něco víc, než byl ten prvotní rozpis vytvořený ošetřujícím lékařem a samozřejmě pokud je to pacient, který píchá denně obrovské dávky inzulínu přes 40 jednotek, tak ty změny budou o něco vyšší. Ale zase je to alchymie a je to trošku o zkušenosti a o tom podívat si, jak pacient reagoval den, dva zpátky na inzulín a vždycky to bude trošku individuální, ale pro takový ten první nástřel chudáka sekundáře to může pomoct. Kraťoncek, úpravám uh, antidiabetik před uh, operací. Strašně časté téma, každý se na to ptá. Metformin, víte, že se musel vysazovat tři dny před operací, dneska je to výrazně benevolentnější, obzvlášť u pacientů, kteří mají dobré renální funkce, tak stačí, když se nepodá v den operace. Bavíme se o větších operacích, pokud budu na excizi znamínka, tak samozřejmě neměním vůbec nic, ale pokud jsou to větší operace s narkózou, s nějakou rekonvalescencí, tak je dobré vysadit alespoň den operace. Důležité je nasazování zpátky až po kontrole renálních funkcí a až po té, co je obnovený perorální příjem. Velmi důležitá informace ke glyflozínům. Má je dneska každý druhý pacient nebo každý možná pátý pacient na interně. Pokud je to možné, vysazujme tři dny před operací, protože právě z rizika eulikemické ketoacidózy v tom těžkém období kolem operace je dobré se tomuto vyhnout. Konečně Poměrně specifická situace kolem GLP1, receptorových agonistů. Vidíte, že tabulka je ještě celkem neúplně stará a stále ještě neaktualizovaná. Různými společnostmi tak doporučuje užívat stále. Nicméně možná jste zaregistrovali v loňském roce varování amerických anesteziologů, kteří pozorovali a zdokumentovali zvýšené riziko aspirace u pacientů, kteří byli na GLP-1 na receptorových analozích. To znamená, to jejich doporučení, doporučení je dávku před operací vysadit. Pokud jsou jednodenní preparáty, tak je to jednoduché, ale celá řada moderních GLP-1 analog se podává jednou týdně. To znamená, Až týden před operací vysadit GLP-1 na receptorového agonistu před operací, pokud je to e, možné. To, že se kolem toho stále kontroverze a dohady, jestli to zase nez, nezhorší kompenzaci, to je druhá věc, ale e, zatím z tohoto důvodu, obzvlášť u pacientů, kteří mají relativně nově tuto léčbu, tak je rozumné ji dočasně vysadit. Odpudivá tabulka týkající se inzulínu. Velmi jednoduše. Bazální inzulíny snižujeme zhruba na 80 celkové dávky před operací. To znamená, pokud má někdo bazální inzulín podávaný večer před operací, tak tu dávku snižme zhruba o 20 Pokud ten bazál se podává v den operace ráno, tak zase snižme a klidně ale podávejme. V zásadě je tento postup nyní preferovaný oproti. Oproti jiným doporučením, třeba sliding scale nebo nějaké infuze s inzulínem a s glukózou, většinou ponechání modifikované chronické léčby a bazálního inzulínu vychází i lépe a je doporučováno. Možná jste se setkali s tím, že pacienti stále častěji mají na sobě něco technologického, jednak to jsou častěji používaná chytrá pera nebo nástavce na inzulinové pera, která výrazně nám mohou pomoci nejenom ověřit, co pacient v reálu opravdu aplikuje, ale také on sám si ověří, jestli inzulin se aplikoval, přibývá pacientům na senzorech a možná s tím občas zápolíte v nemocnici, kdy glukometry měří něco jiného, než má pacient na mobilu, ale na druhou stranu diabetologie tím směrem hodně jde a bez té technologie to asi úplně nepůjde, obzvlášť u pacientů s diabetem prvního typu a obzvlášť pokud mají dohromady i inzulinovou pumpu, která pak dokáže komunikovat se senzorem a je do určité míry automatizovaná, tak samozřejmě pro jejich kompenzaci to přináší výrazné zlepšení a je teďka velmi kontroverzní nebo žhavá otázka, jak s takovouhle chytrou pumpou zacházet během operace, protože v naprosté většině případů je to lepší než anesteziolog, ale na druhou stranu v těžkých situacích s hypoperfuzí podkoží, je to rizikové a používat se to e, moc nevyplácí. Čili doporučení jednoznačná nejsou a je potřeba být určitě obezřetný a třeba, že pacient má senzor, má pumpu, tak je potřeba měřit klasickou kapilární krev a kontrolovat. Těch technologií je spousta. A myslím si, že se na to na jedné straně musíme zvyknout, ale na druhé straně nám to někdy trošku přidělává vrázky. Takže nějak s tím musíme pracovat. Já vám děkuji za pozornost.